Nazdar komiksáci, jsou tady další komiksový bubliny a pro změnu další recenze na DCčko, protože poslední dobou nedělám nic jiného než DCčka. A máme tady Wonder Woman z nové 52, kterou tady vydává BBR, neplést z Wonder Woman z Rebirthu, to je něco úplně jiného. Píše to Brian Azzarello a pokud upřímně nějaké série z nové 52 nejvíc škodí tempo, jakým je BBR vydává, tak je to právě tohleta. Že jo, když si vezmete třeba Detective Comics, tak tam jedna knížka rovná se jeden uzavřený příběh. A je v celku jedno, jestli budete mít v knihovničce 5 nebo 6 dílů. Zatímco u téhle Wonder Woman je to od první knížky jedna velká epická sága plná jako řeckých bohů. A tohle to vlastně ani není jako uzavřený příběh, tohle je prostě taková jakoby prostředek seriálu, dalo by se říct. Jo? A první knížka tady vyšla 2015, druhá 2017, třetí teďka 2018. Takže uvidíme, kdy se dočkáme čtverky, ale i pokud by se BBR držel tempa jedna knížka ročně, tak je to se sakra málo, jo? Protože tohle to fakt jako chcete číst. Ten příběh je, nebo přemýšlím, co k tomu říct, abych jako nespoiloval, protože říkám, tohle to je takový prostředek seriálu. Celý je to o tom, že se nám tady řečtí bohové snaží zmocnit Diova levobočka posledního, který by měl podle nějaké věžby svrhnout některý z těch bohů a ovládnout Olymp, a to se jim jako nelíbí. A je toho zaplatená Wanderka. V minulých dílech se jako něco stalo na tom Olympu. Ona na to teďka musí reagovat. Snaží se jednak najít to děcko a zachránit ho a snaží se najít si spojence, protože ví, že proti jako bohům nemá sama úplně šanci, tak právě jako se snaží rekrutovat další jako Diovy levobočky a vytvořit si nějakou jakoby vlastní armádu. Takže tenhle ten díl je takový hodně kecací, do té hry nám vstupují nový postavy a mě to připomíná hrozně takovou jako antickou hru o trůny, kdy každý ten bůh má plány v plánech jiných plánů. Krásně to tady jde vidět třeba na postavě boha války, který má očividně svoji skrytou agendu, kde jako tu Wonder Woman využívá, vy pořád nevíte k čemu a chcete vědět proč. Většina nových postav, které se tady objevují, jsou strašně zajímavý, mají výborné schopnosti, jsou skvěle nadizajnovaný, to platí vlastně pro všechny postavy v téhleté knížce. Navíc se nám do toho začínají zapojovat i noví bohové, takový ty kirbyovský výtvory. Je to prostě obrovský epický příběh, který ale nedokážu pořádně zhodnotit, protože nevím, jo? Já nevím, jak to dopadne. Tohle to je takový jako prostředek. Je to strašně dobrý, strašně mě to baví. Chci další knížku okamžitě. Ale nemám ji a nechce se mě teda na to čekat rok, no. Takže jako úplně nevím, jestli bych vám měl doporučit si to koupit, nebo jako jo, běžte si to koupit, ať to BBR dovydává. Ale se čtením bych asi počkal, až to bude komplet, no. Tohle je takové jako fakt nešťastné. Jo, jsou tady prostě perfektně napsané postavy. Říkám, taková antická hra o trůny s tím, že v minulých dílech jsem trošku kritizoval tu roli té Wonder Woman, která tam byla taková jako nějaká, která se tam tak jako pletla mezi těma bohama, jsem tam něco řešila, ale hybateli toho děje byli oni. Teďka už je trošku aktivnější, že jo, nabírá si, nebo hledá si spojence a hlavně má jednu jako zásadní charakterovou vlastnost, kterou ti bohové nemají a která je pro ní naprosto typická, díky které ona bude takový ten game changer. A je to tady několikrát v tom komiksu hrozně hezky zdůrazněný. Taky tady musím pochválit Azzarella, že jako jeden z mála fakt bravurně zvládl nultý číslo. Jo, nová 52 měla iniciativu, že prostě všechny série musí vydat nultý čísla, nějaký flashbackový příběh. A většinou to dopadlo hrozně blbě. Tady si z toho dělá Azzarello tak trošku legraci, že ten komiks píše stylem Malá stříbrný věk, takže tam máme hromadu vyprávěcích rámečků a je to příběh o tom, jak se Wanderka ještě z doby, kdy prostě trénovala na Amazonku, tak jak se poprvé setkala s Arem a je to výborný. Opět to prostě přináší ty, nebo nastínuje věci, které se pak víc rozehrají v té hlavní příběhové lince, ale zároveň ta nula funguje sama o sobě, což je bomba. Nemůžu to než vynechválit, je to skvělý, ale prostě není to uzavřený příběh, nemá to pořádně začátek, nemá to pořádně ani konec, no. Ohledně kresby si můžete tady na obálce přečíst, že to všechno dělal Cliff Chang, což není úplně pravda. On jako kreslil většinu těch sešitů, ale střídá se tady hodně výtvarníci, dokonce se kresba vystřídá několikrát uvnitř sešitu. Tady mám třeba, nevím, sešit Zasloužený osud, tak Tony Ekins se postaral o rozvržení panelů, Dan Green kreslil stránky 1 až 7 a stránky 10 až 12 a Rick Barchett kreslil stránky 8 až 9 a 13 až 20. Vůbec nevím, proč to dělali, nějak mi nepřišlo, že by tam jako nějaký jiný kresebný styl odrážel nějakou třeba dějovou zápletku. Ta kresba je úplně v pohodě, jako je to dělaný stejným stylem jako ty předchozí dvě knížky. Takže pokud vás bavila tam, tak vás bude bavit i tady. Opět tady jsou prostě skvělé na designovými postavy. Třeba panel, kdy Wanderku pokryjou mouchy, tak ten je výborný. Akční scény občas trošku drhnou, ale tenhle ten díl je hlavně konverzačka. Proč ne? Jako, že říkám, tohle to mě hrozně bavilo.
Ale bez dalších dílů, jako to je takový mech. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.